staví na našem náměstí u zámečku, je folklorní soubor Urpín. Soubor patří ke špičkovým uměleckým tělesům a reprezentuje slovenský folklor na mnohých festivalech doma i v zahraničí. Hlavním zaměřením programové skladby souboru jsou oblasti Horehronia a Podpolania. V současnosti sdružuje kolem 50 převážně mladých lidí, které pojí láska k folklornímu dědictví našich předků. Já bych...